co jsem o sobě zjistil při podnikání. Zjistil jsem, že podnikání není vůbec jednoduché. Zjistil jsem to, že je potřeba být při podnikání trpělivý, být pokorný a jít si s tím svým cílem, jít si za těmi svými sny, protože sny jsou důležité a ty nám pomáhají tu cestu uskutečnit. Takže to jsou za mě ty základní vlastnosti. Vytrvalost, pokora, trpělivost.